možná nedávají odpočet.
Barça is not just a fashion. Svět Formule CZ, internetové zpravodajství o Formule 1 a Formule E. Dobrý večer, dámy a pánové, vítejte zpět u televizních obrazovek Time to Race. Já myslím, že nám všem ještě v krvi putuje adrenalin z toho předchozího závodu, který tam předvedli kluci z kategorie Rookies. Vítám vás ve studiu, do mikrofonu zdraví CCR Sabadaj, no a spolu se mnou tady takhle pode mnou je taky Lil Dog, čau. Já vás zdravím, čau, sami. Tak, doufám, že tady mám všechno srovnaný zvukově, takže nám určitě na chatu potvrďte, že nás dobře slyšíte a ať si s tím tady později nemusím vůbec hrát. No a nás čeká samozřejmě královská disciplína, než bychom měli nějakým způsobem nazvat kategorii pro. Kluci jezdí bez jakýchkoliv asistentů, no a vidíte, že v Brazílii nám prší. No... No, já to nechci přerušovat, ale... To je takový takzvaný ten product placement, že jo? Přesně tak. Dneska jsem si poprvé namíchal tadyhle. Dneska jsem si to vyzvednul u Petra. Je to tak, přátelé, namícháme tady za živýho přenosu drink Godlike, který sponzoruje nově TTRko a zejména sérii v iRacingu TTR Godlike GT3, tak to tady zkoušíme s Sabim, co... Jak to funguje, co to dělá, je to samozřejmě drink určený hlavně pro gamery všeho druhu, jak sim racing, tak normální hry, zlepšuje to soustředění, zlepšuje to v podstatě nějakou výdrž, jste do toho zapálený s Godlikem, je to český výrobek, přírodní výrobek, takže určitě vyzkoušejte na www.godlike.gg a se slovem kódem TTR5 můžete objednávat pro nákup s 5% slevou, takže asi tak, Sabino. Výborně. Tak já jsem tady měl ještě kanál se zvukem ještě zdublovaný, takže tam byla menší ozina od tebe, ale už by tam neměla být, takže když tak krátku ještě jednou potvrď, že už tam ozina od Doga nejde. Tak já si myslím, že raz, dva, tři, že by to mělo být v pohodě snad. Super. V pohodě. Perfektní. Super. Tak já myslím, že asi TTR Studio můžeme teďka už... opustit a pojďme se podívat na trať, vidíme práci v boxech a vidíme tam docela celkem rušno, jestli tam zajíždí do boxu a vyjíždějí na trať a my této chviličky využijeme k tomu, že se podíváme na aktuální pořadí jezdců v této kategorii. Podobně jako v Rookies, tak i tady na těch předních místech, na tom prvním a druhém místě, probíhá jeden velký boj mezi Bobem a Leventixem. Aktuálně se do vedení po velké ceně Mexika dostal Bob, má 324 bodů, za ním na druhém místě Leventix má 319 bodů. Potom musíme říct, je tam bobrská propas, Tondis na třetím místě 202 bodů, a na čtvrtém místě tam vidíme Mirce, ten má 130 bodů. Asi nemusím přečítat celou tabulku. Děkujeme SK Vízi za follow, vítej na Time to Race. No a my se pojďme ještě podívat na pořadí týmu. Tam nedošlo k žádné změně, kraluje nám tam Aston Martin, což je
dvojice jezdců Bob a Tondis. Ty mají 526 bodů, pak je tam McLaren 396 bodů, následuje Mercedes, Alpine, Ferrari, Williams, Red Bull, Haas, Alfa Tauri a na posledním místě pouhých 26 bodů má tým Alfa Romeo. No a ještě si pojďme říct kalendář, jak vlastně bude vypadat do zbytku sezony. Aktuálně tady 18. závod, velká cena Brazílie, další 19. závod bude 10.4., takže hnedka za týden velká cena Austrálie, potom za další týden velká cena Portugalska, potom bude velká cena Emilia Romagna, Saudská Arábie a letošní 6. ročník zakončíme 15.5. v Abu Dhabi nebo v Abu Zabi. Teď přesně nevím, jak je to s tou výslovností, takže tolik ke kalendáři a k pořadí jezdců týmu a my už pojďme na trať. Ano? Jenom když ti do toho skočím, jak je možný, že třeba takovýhle hezký kalendář vysílání rookies vůbec nemá? No tak asi si to nestáhnul z Discordu. OK, tak to se do příště musím polepšit, protože tohle se mi hodně líbilo. Hele, já se jenom na chviličku omlouvám, já tady mám jednu malou pracovní povinnost, takže se odmlčím na prostě pár minutek, možná ani to ne, a budu hned zpátky. Tak. A tady vidíte studio a za chviličku Lil Dog zmizí. Ne, on se jenom odmlčí. Tak. Potřebuji jenom telefonovat. Jasný. Díkej. Tak, já už tady zapínám pomalu, ale zcela jistě grafiku. Vítáme 26 diváků, mi tady ukazuje OBSko, tak doufám, že se dostaneme někam vejš, podobně jako to bylo v kategorii Rookies, kde bylo, tuším, že podle mě rekordních 80 platících. V jedničce jsem viděl, ještě než začal přímý přenos, tak vypadl z bojů Ondřej a teďka vidím, že i Gianni. Děkujeme moc Tom Vintrovi za follow, vítej na Time to Race, sledujeme závěr Q1 kategorie F1 Pro, 18. závod 6. sezony. Máme plné startovní pole, myslím si, že opravdu velmi dlouhé době je startovní pole plné, takže si to tady dneska spolu všichni užijeme. No a pojďme se podívat na ty jezdce, kteří jsou tam takzvaně mimo tu postupovou zónu, což je Mateo, Jirka Video a Honza. Jirka Video samozřejmě, to je Jirka, který před chviličkou dokumentoval závod kategorie Rookies a potom se honem rychle musel přesunout do svého monopostu. Já už zapínám nějaká telemetrická data, abyste i vy u televizních obrazovek měli zprostředkováno co nejvíce údajů, které hra nabízí. My tady máme ještě k dispozici jako komentátoři speciální dashboard, což je takzvaná TAS telemetrie. Bohužel pro rookies to komentátoři neměli k dispozici. Bohužel stránka, která vlastně, na kterou se přihlašujeme a přes kterou vlastně u telemetrii potom dostáváme do jakoby ze hry na speciální dashboard, tak bohužel stránky nefungovaly a podařilo se mi na ně přihlásit až nějak kolem 7:30, takže a v podstatě ani jezdci to neměli k dispozici. Pokud máme k dispozici tu telemetrii, tak samozřejmě všichni jezdci vlastně při startu závodu dostanou speciální odkaz a pokud mají nějakého inženýra, ať už je to třeba nějaký rodič nebo nějaký kamarád, tak vlastně na speciálním dashboardu vlastně vidí online telemetrii jezdce, jak jsou na tom jeho pneumatiky, co se týče opotřebení, teploty a plno dalších údajů. Takže vlastně tyhle ty údaje, ten engineer dashboard dostává vlastně každý jezdec před nebo při startu vlastně toho samotného závodu. Tak, já už tady sleduji Matea. Ale ten už je v cíli, ten už svůj čas nevlepší, Honza CZ, ten už taky jede do boxu, takže je asi jasné, kdo dál nepostoupí do Q2, což je Mateo, Jirka, Video, Honza a také Ondřej a Gianni. Takže to je pětice jezdců, která se bohužel do další části kvalifikace nepodívá a bude sledovat pouze z boxu počínání ostatních jezdců.
Zdravíme samozřejmě celý náš chat. Doufám, že se diváci vrátí, že dají přednost našemu vysílání před nějakým televizním programem. Řeknu vám ještě jednu takovou perličku. Já jsem se tady při streamu Rookies, kde bylo nějakých 80 diváků, tak jsem se díval na živou statistiku a co se týče českého Twitche, nebo ten, kdo si nastaví vlastně vysílání, že je v češtině, tak jsme vlastně byli 36. nejsledovanější kanál na Twitchi. Což si myslím, že není vůbec špatné. Tak a tady vidíme tedy těch 15 jezdců, kteří postupují do V2. Ještě se podívám, jaké bude počasí v dalších částech kvalifikace. No tak Q2 i Q3 bude rozhodně deštivá. A závod, ten už by měl být pouze mělo být zamračeno. Tak a už nám tam minimálně 3 jezdci vyjíždějí na tráť. Jako první to byl Váša. Tom Sky Levantix, Sky Pates, Klepy, Irso a další jezdci. Takže my si na kameru, nebo kamera si teďka vybrala Vášu. No, ty podmínky jsou hodně zrádné. Myslím si, že za této konstelace je nejlepší vjet na tu trať co nejdříve. Může se stát, že ty podmínky jsou teďka lepší, že ten déšť bude houstnout, takže lepší je co nejdříve vyrazit na trať, ještě dokud třeba ty intermediate pneumatiky to zvládají. A nepřijít tak o šanci postoupit do další části jenom tím, že vyjedete pozdě na trať a ty podmínky jsou potom horší a horší. Tak a časomíra už se u Aši rozběhla. K11X v prvním sektoru 18.503. Aša 19.268, takže je tam maličko pomalejší. Kajpates 18.607, Irso 19.003. Že to jsou všechno údaje, které máme k dispozici v podstatě online strati. Není možnost, že bychom vám tyto údaje tady zapnul, abyste je viděli. To bychom vám tady museli dát přístup na tu naši stránku, ale to bohužel není možné. Klepy 18986 v prvním sektoru. VT 18706. A Sky11X už je v cíli 1.15.517, za ním se řadí Skypates 1.15.728, Mášovi se to tohleto kolo nepovedlo, ztrácí přes 2 vteřiny. Teď se tam dostal ještě Irso Bobo 1.16.466, takže také nepříliš povedené kolo, ale minimálně něco teďka zajel, to je důležité určitě zajet na jistotu nějaké kolo. Myslím si, že ta trojice vepředu už asi nemusí příliš obávat, že by nepostoupila dál, ale myslím si, že takový Aša, Irso
budou muset ještě zabojovat. Zdravím samozřejmě všechny na chatu, Ještěrku, Klasika a další samozřejmě Dobrotu, který pokračuje v narozeninové oslavě. Myslím, že už to táhne minimálně tak 3 dny, ale je to potřeba. Takovéhle jubileum, to se musí řádně oslavit. Sky Leventix ještě vylepšil to své kolo, 1.15.243. Tak a pojďme sledovat Klepiho, který bojoval v Rookies a teď ho máme v pročkách. Děkujeme Oliver Bros za follow a vítej na Time to Race. Pardon, Oliveros Bros. Také Tom Winter Skávizi. Vítejte na Time to Race a Klepy 1.17.458. No a my bychom se měli zaměřit na další jese, kteří teďka jsou na těch nepostupových místech. Do cíle dojel teď Romeo 1.17.421, zlepšil se, ale zatím to nestačí na tu postupovou desítku. Ano, Ondro, je tady i Doc, ale aktuálně vyřizuje jeden pracovní hovor, takže za malou chviličku se ke mně připojí. Dejte mu chviličku. A Klepy v prvním sektoru se zlepšila, teďka jsme tam viděli menší zaváhání. V druhém sektoru o 3 vteřiny pomalejší, tak podle mě Klepy teďka asi zamíří spíš do boxu. Romrudlo v prvním sektoru se nezlepšil, ale ta ztráta byla minimální. V druhém sektoru se zlepšil o vteřinu, takže teď to vypadá pro Romrudla nadějně. Je to tak, dostává se na 9. místo, 1.17.208. Ta ztráta na Kufirizarda je minimální. A co se stalo s Irisem? Nevšiml jsem si, ten teď vypadnul, co se stalo. Tak a přepínám na Hrubága, protože ten teprve teď zajíždí první měřené kolo. V prvním sektoru 18.787, což je zhruba 0,4 desetinky pomalejší než nejrychlejší mezičas Leventixe. ...45.11, to je mezičas v druhém sektoru a to je o 1,5 vteřiny pomaleji než Sky Leventix, tak uvidíme, kam se nakonec Hrubágo zařadí. No, bude to 11. 12. místo podle mě. Tak ani to. 14. místo 1.17.668. V tom posledním sektoru ztratil další 0,5 vteřiny na nejrychlejší Hrubágo. No a co Timo? Timo, který hájí barvy. Pozor, tak tady Timo rozbil svůj monopost Senovo SIčku. A neviděl jsem, že by odlétl nějaký kus předního křídla, ale tak je tam přece jenom ta bočnice nalevo je pryč, takže Timo bude muset rychle do boxu opravit nebo vyměnit přední křídlo a na se stihne ještě dostat zpátky na tráť a zajet alespoň nějaký čas. Hrubágo, ten má teďka špinavé kolo, takže to musí věnovat, teď nemusíme. Klepy je momentálně v outlapu a bude teď najíždět do dalšího rychlého kola. A pojďme sledovat přímo z kokpitu, co mu bude dařit.
nebo esíčko, nesmírně náročná pasáž za těchto podmínek, kdy prší, tady si musí kluci dávat pozory tady na těch na těch kerpsech, na tom obruvníku za tomhletom počasí. Tak klepy v prvním sektoru 18.768, zlepšil se o 4 desetinky proti svému času, ale další 3 desetinky ztrácí na nejrychlejšího Leventixe. Ale když si vezmete to, že tady kluci jezdí bez asistentu, když zkrátka přejdete alespoň z té medium trakce, tak je to nesmírně náročné. Připomínám, že klepy jezdí na gamepadu. Takže to je další challenge v případě těchto podmínek, které teďka panují na okruhu v Interlagos, takzvaně okruh mezi jezery. Klepy bude za chvíličku v cíli, i v druhém sektoru se zlepšil o 2 desetinky a v tom třetím mi nepřipadalo, že by tam byla nějaká větší chybička. A Klepy se posunul na krásné 7. místo, 1.16.687 a takzvaný ten driver at risk, jak už tady říkal několikrát Doc v předchozím přenosu, tak je tam teď Vete. A Vete za chvíličku dojede do cíle a posouvá se na 7. místo, takže Romeo tam má teďka, řekněme, takového toho černého Petra. Máme ho v outlapu, 4,5 minuty do konce Q2. A já vidím, že Lil Doc už bude zpátky, takže všechno vyřízeno, takže pojď zpátky do přímého přenosu, sledujeme závěr Q2. Driver at risk je tam teďka Romeo, který najíždí do outlapu, dále tam na postupovém místě Coffee Lizard, Devir, bohužel Irso podle mě skončil v Q2, nevím, co se tam přesně stalo, ale ještě byl v postupové desítce před pár minutami, ale nakonec ho vyšoupnul před malou chviličkou Klepy a já teďka budu sledovat kolo, jak se bude dařit Romeovi. Ok, já jsem zpátky, omlouvám se za takový delší zdržení moje absenci, ale musel jsem vyřešit něco pracovního důležitého, takže už jsem zpátky a... Ale chci omluvenku a podepsanou od rodičů, jo. Nakopíruju žákovskou pak. Jinak samozřejmě se taky se všema vítám, kdo přišli noví, vím, že tady jsou nějaký noví followeri, je to super, Caby, roste nám to tady, odrastý práce, že to nějakým způsobem snad děláme na nějaký úrovni dobrý, která se těm našim fanouškům určitě líbí. Je to neskutečný, když se sleduju nějaké ty statistiky, které se dají vlastně z Twitche získat, ten graf nárůstu těch followerů, tak je to něco neskutečného. Když se podívám někde na polovinu října, tak jsme měli kolem 500 až 600 followerů a dneska už jsme na 13 stovkách, takže je to neskutečný, ten záběr je obrovský. A já jenom doufám, že někdy i ta kategorie pro bude mít takovou sledovanost, jako mají ty rookies. A já si myslím, že to je prostě problém v tom, že ty pročka jedou až těch 8 a v 8 prostě ty lidi si zapnou na těch televizích nějaký ty lepší pořady asi, nebo já nevím. A doufám, že tohleto prostě se nějak otočí a budeme mít i 80 diváků tady v pročkách. No já si myslím, my už jsme to spolu probíhali, že tenhle problém tam možná může být. Já prostě furt laboruju s myšlenkou, jestli je fakt takovej rozdíl na něco koukat v 7 a na něco koukat v 8:30. Jo. Je to dost možný prostě, ale zároveň... 100%. Zároveň já si říkám, že ty diváci, který sem chodí a prostě koukají na to i v těch 7 až 8, že budou schopní vydržet a koukat i na ten závod druhej, který by měl v podstatě, nechci říct zaručovat větší kvalitu, ale rozhodně se díváme na kvalitnější borce. I když dneska, co jsme viděli teda v rámci závodu v Brazílii, v rámci Rookies, tak to bylo něco neskutečného a tomu tady bude jak Leventix, jak Bobo, jak Pate, Stondis, Asha, tohle, tomuhle,
veterán Romeo tomuhle budou hodně těžko, horko, těžko konkurovat, si myslím. No, já si myslím, že kluci se budou snažit nám přinést stejnou porci zábavy, kterou jsme viděli v Rookies. Sledoval jsem, nebo doufám, že jste i vy našli si čas včera a sledovali jste volné tréninky, kde byl Leventix i Bobo. A myslím si, že to tam bude hodně napínavé. Co se týče tempa, tak Leventix tam byl rychlejší než Bobo, ale samozřejmě to závodní tempo může být úplně někde jinde. A můžeme se akorát nechat překvapit. Tak Q2, půl minuty do konce. Devir teďka protěl cílovou pásku a ještě může najet do dalšího měřeného kola. Tohleto kolo se mu příliš nepovedlo. Ztrácel, zajel o 3 vteřiny horší čas než Leventix. A dívám se na light timing. Timo před chvíličkou taky jel do cíle 1.17.543. To určitě není postupový čas. Hrubágo má teďka také rozjeté rychlé kolo, ale podle mezičasů to vůbec nevypadá na zlepšení. V prvním i druhém sektoru pomalejší. A teďka Romeo vyhrozí, že by mohl vypadnout a nepostoupit do závěrečné části dnešní kvaldy. Takže sleduju tady na live timingu, Devir maličko pomalejší v prvním sektoru. Romeo ten se zrychlil v prvním sektoru zhruba o 2 desetinky, ale ty další 2 desetinky zase ztratil v druhém sektoru. A navíc to kolo má teďka špinavé, takže Romeo se určitě nezlepší. No a co na to Devir? V druhém sektoru zrychlil, ale opravdu minimálně o 4 setiny. A jo, vidíme krásný pohled nebo z vrtulníku a bohužel Devir to nezvládnul. Takže Romeo se podívá do Q3. No, i kdyby Devir zajel rychlejší čas, tak stejně Romeo by spadl na 10. místo. Jinak určitě poprosím naše followeri, vidíme, že streamují velký streameři, jako jsou Herdin, Fatty Pillow, Flygun, tak určitě doražte je tam nějak přemluvit, ať nám dá nějakýho hosta dneska, ať se z těch 80 diváků, který chtěl Caby, vyhoupnem rovnou na nějaký 2000 aspoň, by nebylo vůbec špatný. Já jsem to tady posílal potom na náš Discord, tak z těch českých, nebo už jsem to tady i říkal, z těch českých kanálů, nevím, jestli jsi to slyšel, z česky vysílajících kanálů jsme byli při té 80, co byla na Rookies, tak jsme byli na celém Twitchi 36. Krásný, nádherný. A bude to jenom stoupat. Až budeme do 20. pozice, tak si myslím, že můžeme být spokojený relativně. Je to otázka. Samozřejmě budeme řešit určitě vysílací časy. Samozřejmě teď momentálně je nejsledovanější série iRacing, který se u nás jezdí. Takže nově oficiální takovej malej šampík, taková série o 5 závodech a tam určitě je ten potenciál nárůstu těch diváků a v podstatě té sledovanosti, po který do jistý míry my musíme taky samozřejmě nějak jít. Děláme to v podstatě proto, takže uvidíme, jak se přizpůsobí ty časy třeba právě iRacingu na příští sezónu, ale ten čtvrtek zatím vidíme, že je relativně vyhovující jak pro jezdce, tak pro diváky. Tam standardně nám dochází nějakých 80, 90 i 100 lidí, je tam relativně pravidelně na těch streamech z iRacingu, takže určitě taky doražte a můžete mrknout. Spousta z vás, který chodíte na iRacing, jste právě teď i tady. Krásnej 46 diváků, Caby. Já si myslím, když to budeme držet kolem té 50, tak nám to i tady bude stoupat. Prostě musíme i ty pročka dotlačit trošku ve jistý sledovanosti. A jinak všem děkujem za to, že tady jsou. Samozřejmě podpora, krz nějaký donate, krz nějaký subscription, nějaký bit. Určitě se nám bude hodit na chod komunity celkově. Všechny tyhle příspěvky jdou právě na chod komunity, na zlepšování našich služeb a tak dále, Je to spousta, co poplatit. Teď jsme třeba řešili ochranou známku, když řeknu, tak nějaký záchulicí.
ochranou známku pro naše logo, pro náš název, jelikož jsme už nějakým způsobem teďka zbystřili, že někdo totálně nám okopíroval logo a snažil se založit nějakou F1čkovou ligu nebo šampionát, tak řešíme i tady tu věc, ale to je otázka, dejme tomu nějakých 30-40 tisíc korun, něco takovýhle zařídit, což nejsou určitě malý peníze. Takže třeba k něčemu takovýhlemu má nám vaše podpora pomůže a stejně tak můžete na www.timetorace.cz koupit právě třeba náš merch, který díky kterému nebo tou koupí nám taky samozřejmě pomůžete a přispějete nám něco do komunity. Ale Caby, pojďme zpátky na trať, tohle bylo ode mě takový to, co já si tady nikdy nejsem schopnej odpustit, ale prostě samozřejmě nechci, aby to pro někoho znělo nějak nutivě, ale pravda je taková, že i tohle nás, jakožto organizátory a ty provozovatele tohohle kanálu, tak i tohle nás musí prostě zajímat a nějakou určitou důležitost tomu musíme taky přikládat. Je to tak, v podstatě ty sociální sítě, musíte se o ně starat a být tam vidět a dávat si prostě pozor na to, co vůbec postujete. A my tyhle ty věci sledujeme, tu konkurenci, jak se chová, takže když jsme něco takového viděli, tak jsme zbystřili a okamžitě jsme začali přemýšlet o tom, že bychom právě si udělali tu ochranu známku, ale ty peníze, to je obrovská částka pro nás. No pojďme zpátky k velké ceně Brazílie. Tady vidíme krásně graficky ty DRS zóny, které jsou k dispozici. Okruh měří 4309 metrů, máme 15 zatáček, 5 pravých, 10 levých, rekord tady drží Valtteri Bottas z roku 2018, 1:10.540. Takže tolik info k velké ceně Brazílie. A už se pojďme věnovat naplno jezdcům v boji o pole position. Já sleduju Ekovi Klepiho, který samozřejmě startoval v předchozí velký ceně, která se mu v předchozím streamu dnešním při F1 Rookies, ale bohužel Klepi mu se úplně nevydařil ten závod a nedojel ani na bodech. Tak uvidíme, co se mu povede tady, když musel vypnout zbylý asistenty, který právě zbývají, protože samozřejmě v Rookies víme, že se jezdí určitými asistenty a vlastně tady v Pročkách, v této královské třídě, kluci asistenty žádný nepoužívají, všechno je na off, pravidla můžete najít taky na našem webu Time to Race, takže na to určitě mrkněte. Tak zdravíme do chatu samozřejmě Jamala, ahoj. A samozřejmě zdravíme i další vlastně členy TTR komunity, další jezdce, kteří vlastně také dříve jezdili na platformě Xbox a teďka už jsou na platformě PC a samozřejmě iRacing, kde se snaží zdokonalovat ve svých řidičských schopnostech. Krátka ten e-sport virtuálního závodění, je to náročná disciplína. Klepy 1.16.820, tohle kolo má teď špinavé, jde do dalšího, já se podívám na Romea. A vypadá to, že už ho mechanici pouští na tráť, takže Romeo asi tam načítal tráť a možná ještě slidoval nějaké UDS telemetrie, aby našel ty předchozí chybičky. Viděli jsme ho tam v Q2, že tam měl několikrát problémy, dostal se mimo tráť. Uvidíme, jak se mu bude dařit. Na trati máme pouze 9 jezdců, ten 10. pokud se nepletu, tak to byl tuším, že Irso, který vlastně rozbil monopost a v boji o pole position už nefiguruje. Musím říct, sleduju Ášu, pilota vozu Alfa Tauri, který mi dělá obrovskou radost. Áša jsem vlastně dorazil, chtěl začít v Beginners, nakonec vlastně postoupil rovnou do Proček, protože je to kluk, který má závodění v srdci, jak jsem tady už zmiňoval, motocyklový závodník Áša Eder. Určitě jde vidět, že to má v krvi a
že to závodního ducha tam má, protože přejít z té kategorie beginners, kde je zapnuto vlastně spoustu asistentů, tak přejít kompletně do třídy, kde se žádný asistent nepoužívá, to auto kočírovat na vodě není vůbec žádná sranda a velká pochvala určitě pro Ášu. A teď je zrovna mimo trať. No a jak se kočíruje takový monopost, můžeme teďka vidět přímo z kokpitu Romea, který se bude teď snažit zajet svůj měřený čas. První sektor 18.734 na nejrychlejšího Leventik se tam ztrácí 0,3, ale bohužel teď to kolo má špinavé hnedka, tam se dostal mimo trať, takže Roma bude muset honem rychle dokončit tohle kolo, aby ještě najel do dalšího měřeného kola a čas neúprostně ubíhá. My jsme opět viděli menší zaváhání, opět přetáčivý smyk na výjezdu. Tady prostě ta kategorie pro, tady vidíte opravdu, s čím se musí jezdci potýkat. Ty podmínky jsou strašně náročné, déšť možná maličko zesílil. Teď sledujeme už opět Ášu, v prvním sektoru se maličko zlepšil. Bude chtít poskočit určitě výš v tom startovním roštu. Jenom ta čtvrtá řada, to je střed startovního pole, řekněme. Já jsem sledoval Pateseďka, který ale svoje kolo zkazil a nebude tak vylepšovat, i když byl v rychlém kole. Sky Leventix má invalid lap takzvaný, vidím červenou mapku, takže teďka kluci nezlepší svoje časy, ale pojedou do dalších pokusů a právě Leventix teď najíždí na cílovou rovinku, kde se určitě bude snažit zlepšit ještě svůj čas a ujistit si tak tu pole position a uvidíme, jestli do toho ještě promluví Bobo, který teď vyjíždí do outlapu a stejně tak Tondis, který ještě vydá na svoje poslední pokusy. My už sledujeme na televizních obrazovkách právě Sky Leventixe. Tak uvidíme první sektor, 46 tisícin, ztráta na jeho nejrychlejší mezičas. Na telemetrii můžete vidět, jak pracuje s tou pomocnou baterií. Pro mě je strašně teďka caby normálně složitý, jako vnímat to, že ten můj obraz nikam nejde, že já si tady v podstatě můžu dělat, co chci, nechávat si tady jakoukoliv tabulu. Teďka Sky Leventix, krásnej save, začal tam volantem hodně kontrovat, aby to uhlídal. Ten monopost skor v té hře od EA, potažmo od Cody's, na té vodě ten monopost je hodně, hodně složitý. Já sám prostě jsem si měl spoustu problémů, když jsem v téhle sérii působil a myslím, že Caby má toho taky v té F1 něco nahráno a potvrdí to, že déšť v ostatních hrách mi nepřijde tak zákyřný jako právě tady v F1 od EA. Já si nedokážu představit, že bych v těch pročkách tady jezdil. Jezdil jsem sezonu F2, kterou jsem nedokončil, já jsem vlastně přešel na komentování. Tam se mi řekněme dařilo, ale je to strašně těžký a bez té trakce, bez těch asistentů. Nechápu, jak to ty kluci dělají. Je to samozřejmě mnoho a mnoho hodin, desítky, stovky hodin tréninku. Asi bych to, si myslím, že jako bych se dokázal do toho jakoby dostat, že bych neměl ty asistenty, ale na té vodě, nevím. Asi bych neměl ty nervy, já bych klel. Takže asi tak. Já vím, že dokonce reální jezdci, nevím, jestli to byl přímo Max Verstappen, doporučoval snad tuhle tu hru hrát i s tou zapnutou trakcí na médium, protože říkal, že to auto se chová až jakoby nereálně. Samozřejmě my nemůžeme tuhle hru F1 2021, celkově tu sérii F1 od Cody's, potažmo teď tedy nově od EA, brát jako vyloženě nějaký simulační software, ale je to něco mezi simulátorem a arkádou, samozřejmě simuluje to ten reálný svět, tý Formule 1, pravidla, všechny tyhle věci, ale ten jízdní model samozřejmě do toho reálu má relativně daleko, ale to neznamená,
tím nechci říct, že ta hra je lehká, ba naopak. Právě, že ty arkádové prvky, který má, aby se to dalo hrát i na gamepadu, tak kolikrát na tom volantu je to celkem složitý a prostě přijde mi, že to auto nejde tak dobře nacejtit, jako právě třeba ve srovnání s iRacingem a s nějakým plecháčem, s nějakou GT3, tady vidíme Veteo teďka v hodinách, kdy to přepál na plynu, ale tím nechci tu hru rozhodně zlehčovat, ba naopak. Já musím říct, po přechodu z F1ček, třeba právě na iRacing, i když si tam vemu monopost, tak to auto prostě je vlastně jednodušší řídit, když bych to tak řekl. Je to mnohem všechno líp cítit, to auto se chová jakoby pocitově tak, jak nějak očekáváte. Tady prostě mi to přijde, že tady, abys byl úspěšný, tak se musíš hodně snažit hledat nějaký takový ty nedokonalosti té hry prostě. Kdežto v tom simulátoru na PCčku, v tom iRacingu je to do jistý míry tohle nějakým způsobem eliminovaný, i když samozřejmě tam určitě taky jsou různý vychytávky, jak ten software nějak pochopit, co a jak tam funguje, jak zlepšovat ty časy, to je prostě jasný. Už se nebavíme o reálném světě. Ale tady je to rozhodně markantnější ten rozdíl tady v F1čkách od Codys. Tak před malou chvíličkou jsme viděli Tondise, jak protěl cílovou pásku, spatřil šachovnicový praporek, což znamená konec Q3. Svůj čas vylepšil, ale nestačilo to na to, aby se dostal ještě před ATS, natož ohrozit třeba Leventixe. Rom Ludlo teď má rozjeté hodně dobré kolo v obou sektorech zlepšení. Za chvíličku ho budeme mít v cíli. A posouvá se o jedno místo dopředu na 6. místo. A Klepy také dojíždí do cíle. Ale zůstává na 8. místě. Přestože v prvních dvou sektorech bylo zlepšení, tak v tom druhém sektoru ztratil 6 desetin. A tím pohřbil své šance na vylepšení času. Takže tady ještě jednou přehlídka těch borců, kteří bojovali o pole position a nakonec ji získal jezdec stáje McLaren Sky Leventix. A vedle něj se v první řadě postaví TTR Pates 29. No. Mercedesu. No a my si dáme teďka kratičkou reklamní pauzičku a za chviličku se k vám vrátíme. Barsa is not just a fashion. Svět Formule CZ, internetové zpravodajství o Formule 1 a Formule E. Tak jsme zpátky živě. Vás tady zdravíme přímo z našeho Time to Race studia. Podívám se do chatu, jestli tam nemáme nějaké vzkazy. Klasika Rap píše, Ášaj Borec nechal mě samotného v Beginners, ale příští sezónu jdu za nimi. Tak jo, tak to jsem zvědavý, jak ty souboje potom budou vypadat na trati. Poslední follow nám tady dal Oliveros Bros. Myslím, že ty už jsem tady vítal na Time to Race. No a teďka budeme ještě chviličku čekat na to, než jezdci vyrazí na Formation Lab. Tak si pojďme ještě jednou připomenout pořadí jezdců v šampionátu, jak je to těsné. Takže na prvním místě TTR Bobo, který se dostal před Leventixe, 324 bodů. 5 bodů ztrácí Sky Leventix, takže jsem zvědavý, jak ten souboj bude dneska vypadat. Vypadá to, že na závod už bude pouze tak nějak lehce pod mrakem, že podmínky naprosto rozdílné oproti
průběhu kvalifikace, kde jezdci museli jet na intermediate pneumatikách. Na třetím místě Tondy z 202 bodů, to už je obrovská ztráta, zkrátka Bobo a Leventix jedou úplně jinou ligu. Pro Boba je to poslední sezóna na platformě Xbox a po skončení šesté sezony se přesouvá na platformu PC a na iRacing. Leventix, tam nevím, tam možná taky asi bude, jestli jsou nějaké myšlenky na přechod na PC platformu, nemáš nějaký info? Jako něco tam sem tam zableskne, ale uvidíme, jak se Leventix ještě rozhodne. Já ho tady mám právě rozkliklýho přátelé, Leventix s 90 celkovými starty v TTRku. I co se týče MotoGP, GT3, GT4 Cupu, Porsche Super Cupu, 35 vítězství, přátelé, 68 pódií. Celkem nazbíral napříč všemi těmito šampionáty 1625 a půl bodu. Takže neskutečný určitě. Leventix si tady jde týni slávy pro prvenství, si myslím. Je hodně aktivním jezdcem a členem TTR, ale Caby, ty už si můžeš teďka na starosti vzít samozřejmě pořadí jezdců. Tak já to vezmu netradičně odzadu. Takže z 20. místa bude startovat Honza CZ. Z 19. místa TTR Mateo SVK. Jdeme dál z 18. místa Johnny 92. 17. místo Ondřej SVK. 16. místa na startovním roštu bude startovat Jirka Video, AK Eminem, AK 47, AK Brumík. Já nevím, kolik má tenhle ten kluk přezdívek, ale všechny mu prostě sedí krásně. Z 15. místa TTR Timo. 14. místo na startovním roštu Hrubágo, musíme zrychlit. 13. místo Irso. 12. místo Áša, pozor tady v tom formation lapu. 11. místo TTR Devir. 10. Kofi Lizard. 9. místo Mr. Kubais. 8. NR Romeo. Ze 7. místa Ekovi Klepy. 6. místo na startovním roštu Ludlo. 5. Vete. 4. místo Bobo. 3. Tondis. A první řada Pates. A Sky Leventix. Dáme pane, vidíme v pozadí, poslední jezdci zajíždějí do startovních pozic a za malou chviličku začne startovní procedura. Jdeme na to. Já budu sledovat tu druhou půlku v podstatě dnešního startovního pole Caby. Nechám ti ten úvod rozhodně. Tak pojďme na to, kdo bude první v Senovo SIčkách? Leventix, Pates, Tondis nebo snad dokonce Bobo? Tak závod byl odstartován, Leventix, skvělý start, Pates také, Tondis, Bobo, tam k žádný zjelen nedošlo, ale nakonec jo, Bobo se tam propracoval o jedno místo dopředu. Já tam rychle zapínám tu infografiku, abyste viděli, jak se jestli podařil start, nebo naopak nepodařil. Vidíme Tondis, že se propadl dokonce o tři místa, takže i Vete, Rom, Ludlo se posouvají dopředu. A Bobo už teďka dokonce, pozor, udělal tam chybu někdo, kdo to byl? To byl Tondis, ne? Tak na Mercedesu, Pates. Takže bohužel Pates se propadnul až na konec startovního pole. A kluci vepředu si tam diktují už vlastní tempo. Bobo předvedl skvělý start a tohle to si určitě naplánoval velice dobře, nebo asi chtěl se propracovat dopředu, minimálně na tom startu, aby mu třeba Leventix tolik neujel. Ale bude to mít teďka hodně těžké, ztrácí přes jednu vteřinu, tak uvidíme, jestli chytne to závodní tempo Leventixe. Zatím ta ztráta spíš roste 1,2 desetinky a samozřejmě po startu máme ty rozestupy minimální. Takže si pojďme podívat, jak vypadá pořadí po prvním kole. První Sky Leventix, Bobo, Vete, Ludlo, Mr. Kubai, Tondis, Romeo na sedmém místě, Hrubágo poskučil o 6 míst, tak tomu říkám start, Irso na devátém místě, 4 místa si polepšil a i Áša předvedl skvělý start, 2 místa našel dopředu a naopak start se nepovedl Klepimu, ten ztratil 4 místa, Tondis také 3 místa, je na 6. místě. No a bohužel nejhorší start asi ve své kariéře teď prožil Pates, ztráta 18 míst. To je obrovská smůla pro Patese, teďka ještě nám svítí znova žlutý sektor, ale to jsou ty souboje tady
kolem tý 13., 14., 15. pozice. Tady je to hodně těsný teďka. Já sleduju přímo Ekovi Klepiho, který je před Jirkou Video aka Eminemem s mým spolukomentátorem z F1 Rookies, takže se můžeme posvítit taky na Jirku, jakým způsobem si vede v závodě. No ale určitě důležitější jsou souboje v té první desíce a já sleduju teďka TTR Tondise, který je 0,2 za Kubajcem. Ještě není podle, nebo už je povolené DRS, Caby? Teďka právě komisaři povolili DRS, takže na další rovince už Tondis bude moci otevřít své zadní křídlo a podle mě nebude mít nejmenší problém se dostat před Kubajze. Který ale taky využívá systému DRS a tady jedou bok po boku, kolo na kolo a nakonec Mr. Kubajs uhájil tu pozici, pozor, ale tady ještě jsou ostrý souboje, Tondis je tam hodně na blízko, snad tam nebylo žádný poškození, nějaký kontakt, vypadá to, že ne nakonec. A Tondis zatím teda polevuje a bude útočit znova z DRS rovinky. No to jsou ostrý lokty, co tady kluci předvádějí, Mr. Kubajs nedal ani centimetr místa, možná, že tam maličký kontakt byl, ale myslím si, že Tondis tam prostě to místo nemohl najít a musel opustit nebo upustit z toho pokusu dostat se před Kubajze a počká si tady podle mě na tu rovinku. Pojďme se podívat, zadní křídlo je otevřené, takže Tondis bude zkoušet atakovat to páté místo. Ne. Nebyl tak blízko, aby tam mohl učinit nějaký pokus o předjetí, možná tady na další rovince. Pojďme se na to teďka podívat přímo ze zadního křídla Mr. Kubajze, který už jede tu defenzivní stopu a Tondis opět tady bude muset útočit z té pravé strany. V tom předchozím pokusu se mu to nepovedlo. A Tondis je dlouhej dokonce, Caby. Takže opět Kubajs předvádí skvělou defenzivní jízdu a zatím Tondisovi nedává šanci, aby se dostal před ní na páté místo. Sky Leventic zatím diktuje tempo tohoto závodu a na Boba už má téměř 3 vteřiny náskok. Rychle se jdu podívat na tom, jak se na tom kluci s warningama, tak zatím, nebo jedna časová penalizace tady je, Coffee Lizard, Sky Leventic 0 warningů, Bobo Games 0 warningů, VT Romulo po jednom, další warning tam má Tondis 1, Romeo 1 warning, potom tuším, že na 15. místě Mateo tam má také 1 warning, Sky Pate, ano? Romeo se chystá teďka útočit, já to sleduju a předjíždí Hrubaga do zatáčky číslo 1 a tam i Asha zkoušel ještě zaútočit na Hrubaga, ale nakonec se tam nestihl dotáhnout, takže tady se nám taky schyluje na souboj o 7. pozici. Tak Hrubago otvírá zadní přítlačné křídlo a právě, že se dostává před Romea na 7. místo, takže opět další změna. Na 7. a 8. místě a na Romea už tam bude pomaličku útočit asi Asha, ten má za sebou zase Tima, máme tady vláček v podstatě od 5. místa, Mr. Kubaj, Tondis, Hrubago, Romeo, Asha, Timo, Coffee Lizard. Ten vláček je poměrně dlouhý, takže tady sebe menší chybička vás bude stát určitě minimálně ztrátu 1. místa. Já koukám na Tondise, který se drží a znova bude útočit na Kubajze určitě. Teď je ve 4/10. Ale tak tam teďka mi přišlo, že nepoužil systém DRS, tak jestli nebyl v té detekční zóně, to mi přišlo celkem divný, ale teď je 2/10 za Kubajzem a teď si myslím, že bude otvírat zadní spoiler. Ano, je to tak. A Tonda se dostává před Kubajze a teďka už najisto, ale pozor, ne, tak Kubajs to nepouští a hlídá si ten vnitřek a Mr. Kubajs tam byl výborný na brzdách, dovolím si tvrdit, že si ty brzdy pohlídal a tady Tonda není kudy, tady v té technické části tratě je Interlagos hodně úzkým okruhem a nedá se tady v této pasáži moc útočit, moc předjíždět. V podstatě Interlagosu hodně pomáhají ty DRS zóny, si myslím, ohledně soubojů.
Tak zatím Tondis, jak se říká, si lábe zuby na mistrku Bajzovi, který tam předvádí ještě jednou skvělou defenzivní práci. Je to zvláštní, možná Tondis zapomněl to zadní křídlo otevřít, nebo tam zkrátka ten rozestup byl větší jak jedna vteřina v té detekční zóně. Každopádně teď zadní křídlo otevírá a uvidíme tady souboj. Nakonec ne, Tondis nebyl tak blízko, aby mohl znovu atakovat. Já tady sleduju ale Romea s Ášou a Timem, tak to jsou frajeři, kteří se tady navzájem předjíždějí. Byli všichni v DRS detekční zóně, mohli používat systém DRS a svádí tady obrovský souboj. Teďka Timo se tam snaží jít pod Romea a Timo je tam nebo není tam? Je tam, je tam. Takže Romeo teďka ztratil v podstatě tři pozice. Nebo dvě pozice, pardon, během cílové rovinky a následných dvou zatáček, tří. A za nima se dotahuje i Kofi Lizard, který určitě této situace využívá a bude chtít bojovat o ten bodík na desátý pozici a Romeo má co dělat. Pojďme zpátky na souboj o páté místo, kde aktuálně je Mr. Kubajs a za ním Teter Tondis. Tak vyjde to Tondisovi už konečně do té jedna, aby se dostal před Mr. Kubajze. Tak a Tondis teďka měl tu rychlost a bude tady souboj v servo SIčkách a vypadá to, že Tondis teď je na pátém místě, ale je tady samozřejmě další rovinka, kde už zase bude mít otevřené křídlo Mr. Kubajs. Tak uvidíme, jak tentokrát bude mít ostré lokty Tondis v bránění toho pátého místa. No tak to je neuvěřitelná jízda, Mr. Kubajs teďka má tu výhodnější vnitřní pozici, takže to tam Tondis nemůže moc zavřít a myslím si, že se tam Tondis na chviličku dostal do špinavější stopy a opět neuvěřitelná jízda, kterou tady předvádí Mr. Kubajs a dostává se zpátky před Tondise. Jak to vypadá u tebe, Áši, Kofi Lizarda, Romea? No, Kofi Lizard se dostal před Romea, Romeo se propadá na 11. pozici. Já jsem se snažil nějak podívat, jestli má Romeo nějakou potíž s autem, jestli tam je nějaké poškození, ale nic tam není. Je jeden na médiích, 7 kol starých, není schopný teďka konkurovat rychlosti Kofiho Lizarda, který je na softech, ale 7 kol starých taky a na Romeo se dokonce dotahuje taky Jirka Video, takže Romeo tam nějaký problém nejspíš má. No a já musím zpátky, ztratil tempo. Ano. Já musím zpátky k Tondisovi, který je opět před Mr. Kubajsem, do té jednoho předjel na DRSko a Tondis opět teďka musí bojovat o to, aby uhájil tu pátou pozici a opět Mr. Kubajs, skvělá práce, z vnějšku se tam snaží udržet na tom pátém místě, takže situace se nám jak přes kopírák opakuje z toho předchozího kola. Podívejte se na to, kluci jsou tam bok po boku. No a Tondis už teďka měl tu lepší, výhodnější pozici. A tak tady se bojuje na dvou frontách. Ty sleduješ souboj o pátou pozici. Já sleduju zase souboj tady o 7., 8. pozici, kde bojuje Timo Hrubago Áša. No já si myslím, že tady máme podobné souboje, jako byly v kategorii rookies. Mr. Kubajs versus Tondis. Ty už tady bojou podle mě čtvrté, možná i páté kolo za sebou. Neuvěřitelné souboje. No, Tondis teďka nechtěl ještě předjíždět do té jedna. Teď udělal menší chybičku, teď mu asi Mr. Kubajs trošičku poryje. A na této rovince se nedokáže dotáhnout ani pomocí DRS. A minimálně jedno kolo teďka budou asi kluci tak nějak spíš kroužit na trati, než že by tam jenom... Pardon, Sami, pardon, ale tady Áša, Timo, Hrubago, tady bojují. Dokonce přišel kontakt, kdy Hrubago byl trošku pozdějiš na brzdách a ťuknul si o Ášu, ale nevidím tam žádný poškození. A Hrubago byl, věřte, nevěřte, na cílový rovince ještě na 7. pozici a během cílový rovinky na DRS ho předjeli oba jezdci Alfa Tauri, Áša a Timo. Timo pro mě v obrovském překvapení, myslím, že Timovi se v této sezóně až tolik nedaří, ale teď jede na 7. pozici a vypadá to, že Interlagos Timovi rozhodně sedí. Určitě, 8 míst si polepšil oproti startu, takže
skvělý aktuální výsledek. Jsme v 11. kole z celkových 36. Tak můžeme vidět jednotlivé strategie. Na prvních 4 místech kluci na softech, Mr. Kobayashi, Tondis, Medium. A opět tam dochází ke změně pořadí. Tondis na DRS v té jedničce do Senovo SIček se dostává na 5. místo. A teď tam mají podle mě před sebou na 4. místě Romludla, ale Mr. Kobayashi si zpátky bere 5. místo. No ale tady jsou souboje o tu 7. pozici. Teďka Hrubago zase vedle Aši. Kolo na kolo, Aša to nechce pustit, hlídá si ten vnitřek. Tady je trať hodně, ale tam už byl kontakt. Tam už to bylo hodně natvrdo a odešel z toho hůř bohužel Aša a jeho vůz Alfa Tauri. Nevím, jestli tam má nějaký poškození. Vypadá to, že ne, ale tady mimo teďka jeden z pilotů, to byl asi Honza na Hásu. No a Aša teďka trošku vypad z toho souboje, ale naštěstí tam nevidím žádný větší poškození, takže Aša se snad zase přitáhne na Hrubaga, který bude ale dotahovat teďka, si myslím, ty má Hrubago, si bude chtít vzít zpátky pozici 7. No TTR Tondis opět za Kubajzem a TTR Tondis útočí na konci cílové rovinky. Senovo zatáčky dnešní den zažívají hodně, hodně ostrých momentů a soubojů. Je to tak, kluci nám tady předvádějí to, jak se jezdí v pročkách a když nebojuje Leventix s Bobem, tak tady máme hnedka v podstatě náhradu a ty souboje už trvají 6-7 kol, možná i déle. Pozor, Romdlo teďka vyfasoval 3-vteřinovou penalizaci. Pojďme se podívat na přehled těch penalizací. Vidíme Vetteludlo 3 vteřiny a v podstatě všichni jezdci, kteří mají teďka penalizaci, tak jsou to přesně 3 vteřiny. Já si myslím, že teď se dostáváme do fáze, kdy podle mě ty softy začínají pomalu, ale zcela jistě odcházet. Alespoň co jsem včera sledoval ty strategie, tak jako dá se odjet klidně 14-15 kol, ale pak už ty pneumatiky opravdu toho mají dost. Já se tady rychle podívám. Jak je to tak, jak říkáš, já musím říct, že v Rookies vlastně kluci i jezdí s tou trakcí, takže tam ty pneumatiky lehouce asi určitě pošetřej, ale tam jezdili nějakých pak maximálně 15-16 kol jezdili do boxu a vlastně na médiích jezdili až nějakých 19-20 kol, pokud se nemýlim. No přední pneumatiky už jsou na 50%, když se podívám na první 3 jezdce na softech, takže myslím si, že těch 50% je takovej zlom, i psychický možná, když vlastně ten jezdec takhle koukne na ty pneumatiky, v jakém jsou stavu, tak jako kdyby se to v něm přeplo, už to má 50%, teď to půjde do hajzlu, no, tak to samozřejmě jde. Pardon, tohleto se určitě vypípne potom. Stane se, to jsou prostě emoce, jak tomu do nás vybuzujou právě takto skvělý závody tady na TTRku. Já sleduju Hrubaga, který se snaží držet za Timem a Timovi se daří povodjet trošku a udělat si nějaký klid. Teďka 5. 3-sekundová penalta za několikanásobný varování, takže bohužel kluci nám začínají ty penalty sbírat. Tady víme, že hra od EA v tomhle tom je dost přísná, ty limity jsou tam striktně nastavený prostě a není to žádný individuální řešení prostě tak jako v reálných závodech, takže proto těch penalt se sbírá docela dost, ale rozhodně to, přátelé, nesnižuje žádnou kvalitu jezdců, protože prostě tak je ta hra postavená. Tak a teďka pokud se podíváte na tu grafiku, nebo na tu telemetrii dole, tak vlastně vidíte tu žlutou ten čerpací box, takovou prostě to, co vidíte, ten tankovací stojan. A když je žlutý takhle, tak to znamená, že ten jezdec vlastně, když by prostě jel pořád stejným tempem, tak mu nevystačí palivo. Takže Hrubago bude muset určitě teďka trošičku šetřit, aby se dostal zpátky takzvaně jakoby do plusu. Teď zkrátka nemá dost benzínu na to, aby ten závod jel. A když se tady podívám na infografiku, tak stejným způsobem je na tom Timo, ale tomu tam chybí 4 setinky. A ještě potom Vete taky. No, to jsou 3 jezdci, kteří teďka aktuálně moc dobře nehospodaří se svým palivem a budou si muset dávat pozor. Jak já reaguju na chat ACS Koča, jo, kapitán Kubayashi si myslím, že v TTR-ku určitě působil nějakou dobu.
Ale teď je tady Mr. Kubajs, tak nevím, jestli jenom změnil si nějaký nickname a je to ten stejný Kubajs. Vidíme, že jestli nám zajíždí do boxů, TTR Bobo, Hrubago, takže už přezouvají ve 14. kole tvoje softy. Takže zastávku v boxech má za sebou Bob, Vete, Hrubago, Irso, Ondřej a Honza. A opět je tam souboj mezi Kubajzem a Tondisem, musím tam opět nastavit kameru. Je to neskutečný, kluci jako kdyby prostě si nebrali servítky a je jedno, kde jsou zrovna na trati, kde jsou obvyklá místa k předjíždění, tak kluci se předjíždějí tam, kde bychom to nečekali. A dneska už po několikáté tady vlastně Mr. Kubajs se dostává před Tondise, je teďka na třetím místě. A vlastně je to jenom díky tomu, že Bobo byl v boxech, takže se posunul teďka na šesté místo a Bob se tam možná teďka bude snažit o nějaký ten undercut, uvidíme. Ale ta ztráta tam byla, myslím, že kolem 4, možná i 5 vteřin, takže to nevypadá, že by byl tak rychlý teďka, že by se ještě dokázal dostat před Leventixe potom, až ten zajde do boxu. A vidíme, Tondis dostává se před Kubajze. Otázka je, jak dlouho to vydrží. V podstatě Caby, Tondis a Kubajs předvádí hodně podobný počínání, jako v předchozím závodě na streamu v kategorii Rookies předváděl Denis Havlín s Adrianem, s mladíčkým Adrianem, akorát tam se to v podstatě odehrávalo celou dobu na první a druhé pozici. Celých 36 kol, v podstatě si tam kluci nedali kousek místa, neuvěřitelný. A teďka nám právě Tondis Kubajzem v podstatě předvádějí hodně podobný způsob závodu. Tak kromě té nádržky a dalších údajů, tam ještě můžete vidět i vlastně stav té baterie, kterou jestli mohou využívat tam, kde se vlastně schromažuje ta energie navíc, ty koníky, které tam pak můžete poslat. Trošičku jsem si zazpomínal na tvoje slavné komentáře, když jsi ještě jezdil. No a vypadá to... Už je dávná historie. A vypadá to, že Tondis už se zabydlel před Kubajzem a možná, že se mu bude snažit i trošičku odjet. Teď už ani pomocí DRS se Kubajs nedokáže přitáhnout, že by tam snad mohl začít útočit a Sky Leventix byl před malou chviličkou v boxech, má teďka medium pneumatiky a Tondis se k němu přiblížil vlastně v podstatě na jednu vteřinku. Ale Leventix to je jezdec par excellence, ten určitě ten nenechá předjet, že by tam snad nějak poskytl ještě DRS, takže Tondis už teďka ztrácí 1,4 vteřiny a spíš se bude muset dívat na zpětný zrcátek, jestli náhodou Mr. Kubajs tam opět nevystrčí, jak se říká, růžky. V podstatě jediný dva piloti, Tondis Kubajs a ještě s Ášou a Matem, tak ještě Klepy nebyl v boxech, takže to jsou Gianni, takže to jsou těchto pět pilotů, kteří nebyli ještě v boxech. Uvidíme, jak budou probíhat zastávky u Astonu a u Mercedesu, jestli se tam povede to pořadí nějak prohodit. Tak rozdíl mezi Tondisem a Mr. Kubajsem opět minimální půl vteřinky. Mr. Kubajs otevřené zadní křídlo, ale bohužel to nestačilo, takže Tondis už druhé, možná už třetí kolo za sebou, stále před Mr. Kubajzem. Takže vypadá to, že ty souboje už to kluci teďka na chviličku možná mají toho možná plné zuby a chtějí teďka trošičku se uklidnit, získat nějakou jistotu v tom, že budou pokračovat v tom tempu. Podívejte se na to, Sky Leventix už má 3 vteřiny během 1,5 kola. Na čerstvých minimum pneumatikách se dokázal velice rychle dostat zpátky do tempa po zastávce v boxech. Já koukám na Romea, který je na 6. pozici, ale taky ještě nebyl v boxech. Taky bude muset Romeo zajet do boxů. Já se jdu podívat na Klepyho na 13. místě, těsně za Cofield Lizardem.
Filizar byl před malou chviličkou v boxech pro tvrdou směs, takzvané hardy. Jakový klepy už má 17 kol staré medium pneumatiky a vypadá to, že ty už tak nějak dosluhují. Teď se sice pomocí DRS dokázal na Filizarda dotáhnout, ale ty pneumatiky už asi nepracují tak, jak by měly a Filizard podle mě zatím uhájí to 12. místo, i když klepy zle dotírá. Uvidíme, jak se tento souboj bude dál vyvíjet. Co Mr. Kubice a Tondis? Pozor, Mr. Kubice zajíždí do boxu, takže možná, že nějaký pokus o undercut a Tondis jede dál. Tak teď jsem zvědavý, jestli to Kubicovi vyjde. Teď jsem na to fakt zvědavý. Samozřejmě strategie každého týmu jsou rozlišný a dá se říct, že často undercut určitě vychází, ale uvidíme, jakým tempem teďka pojede Tonda a jestli pojede už v tomhle kole do boxu. Právě teď se na ně dotáhnul Bobo, jeho stájový kolega. Myslím si, že Tondis mu každou chviličku asi přepustí to místo, aby ho zbytečně nebrzdil, ale zároveň ani on sám nechce ztratit tu rychlost, aby právě ho zpátky nepředjel Mr. Kubice. Mr. Kubice se nám z boxu vrátil na 10. pozici. A vypadá to, že tam je v trafiku, má před sebou teďka asi Hrubága těsně. Tak možná, že tady jeho kluci trošičku zbrzdí a děje se tak, no podívejte se na to, Mr. Kubice je tam teďka hodně zbrdžený a Tondis zajíždí ke svým mechanikům pro čerstvou sadu červené směsi, softy. Skvělá práce mechaniků v Aston Martin. A tak a jak to teď bude? Jak to teď bude? Tam rozhodně ten undercut nevyjde Kubicovi, protože tam se zdržel prostě. A teď dostává 3 sekundovou penaltu ještě. A Tondis je před Kubicem. Tondis je před Kubicem. No tak to je něco neskutečného. My jsme to tam viděli ze zadního spoileru od Tondise. Mr. Kubice tam prostě měl trafik. Trvalo mu nějakou chvíli, než se dostal před Hrubága. Teď tam byl dokonce i maličký kontakt. To byl tuším, že právě Mr. Kubice tam maličko možná nabral Tondise, jak se říká, na lopatu. Žluté vlajky v druhém sektoru, takže kluci teďka nemůžou předjíždět. Až teď vlastně, tady vlastně skončil ten druhý sektor a podívejte se na to. Tondis, Mr. Kubicem, Pates tam teďka propadnul za Hrubága. No a máme Romeo tady v boxe. Romeo v boxe, takže jdeme opět zpátky. Souboj Tondise s Romem. Pardon, Tondise s Mr. Kubicem. A Hrubágo, bohužel teďka tam si zkrátil trať v senovo esíčkách a vyfasoval další 3-vteřinovou penalizaci. No ale tady se nám hodně bojuje o tu čtvrtou pozici a Tondis má teďka co dělat. Mr. Kubice, stejně tak Hrubago, stejně tak Ludlo. Samozřejmě tam mají kluci až na Tondise všichni 3 časové penalizace. Ale Tondis rozhodně nemá teďka jednoduchou úlohu držet tyhle ty hladový psy za sebou. Na Sky Leventix musíme zmínit, si jede jednoznačně svůj závod. Tady to vypadá na závod s cílem start cíl, na vítězství s cílem start cíl, tak uvidíme. Nechceme předvídat samozřejmě, jsme za polovinou závodu lehce. Ale ve 23. kole nám pokračujou všichni jezdci, nikdo nám neskončil, nikdo nám nevypad. Neměli jsme žádný safety car, neměli jsme žádný virtuální safety car, to tady dlouho nebylo, takže sledujeme krásný, čistý závod.
jsme v 23. kole z celkových 36. A souboj Tondis, Mr. Kubais pokračuje. Bobo nestíhá Leventixovi, ten má brutální tempo, jede si dneska vlastní závod. Tuto chvíli už téměř 7 vteřin, náskok na Boba. Na třetím místě Vete, ten ztrácí 14 vteřin. No, ale co by tam Áša v problémech teďka po cílový rovince v Senovo zatáčkách. Dostával se tam těžko z trati a hodně mu formule smíkala, driftovala, ale nakonec teda se vrací na 12. pozici. Bojuje se také na 13. a 14. místě, kde na 13. místě jede Jirka Video, za ním Mateo. Těžko říct, kdo by tady měl mít teďka navrh, ale papírově, nebo když se podíváme na pneumatiky, tak asi na těch medium pneumatikách by měl mít rychlejší určitě TTR Mateo. Jestli... Já sledu Ondře, který bourá a možná tady bude, to byl Hrubago nebo Ondřej, to byl, tady bude možná safety, máme virtuální safety car, caby. Takže Hrubago nám skončil v Senovo zatáčkách, vidíme ho tam zapíchnutýho po levý straně a máme tady safety car, caby. Máme tady platný safety car, plný safety car, červený Mercedes nám vyjede na trať. Ašla jde do boxu. Tak Sky Leventix také v boxech. Do boxu míří i Bobo. Tak tady vidíme, jsme viděli na chviličku i safety car, který tam čeká na Sky Leventixe. Na té rovince za Senovo SIčky. V podstatě, Caby, když to mám shrnout, v Rookie jsme měli jeden jediný safety car a ten končil ve 26. kole. Pozor, Sky Leventix předjel safety car. Tak co se tam teďka děje? Tak to se divím, že teda Leventix nedostal nějakou penalizaci, protože teďka v plní rychlosti předjel ten safety car, který se asi nebyl schopen rychle rozjet. Na chviličku jeho monopost byl jako duch, ale pak se teda Leventix zabrzdil, nechal se předjet safety carem, takže teďka už se tam kluci nějak seřazujou. Je tam bohužel okolo zpět nějaký Red Bull. Tam nevím, jestli to hra přepustí jezdce. No tohle je klasický problém, který si hra musí určitě vyřešit. Já myslím, že tam je Devir, nebo kdo to tam je? Je to možný, že to může být Devir. Ano, je to Devir. Je to Devir. A ten jde teďka do boxu. Takže... V podstatě tady máme stejný scénář, co by jako v Rookies, tam opouštěl safety car trať ve 26. kole, takže taky 10 kol před koncem, takže Jirka Video teďka ale dostal několik penalt, bohužel. Ale zase jsem to přivolal, prostě to je, tohle to já umím. Ale to je, ono to neuškodí, takhle ke konci závodu, když se nám to pěkně sjede a začne se znova závodit, Leventix v podstatě přišel o ten náskok, který měl a bude muset znova teďka se snažit klukům povodjet a má za sebou své dva největší soupeře, kterými jsou Bobo a Tondis. V podstatě i takhle jsou tyto tři seřazený vlastně v průběžném pořadí šampionátu, pokud se nemýlím. Bobo je teďka na první místě. Bobo vede, jo, je to tak, pardon. Tak Bobo o 5 bodů vede, že Sky Leventix momentálně teď by šel na první pozici, kdyby uhájil. Tondis je tam třetí, no a Mr. Kubais se tam už taky sune nahoru, který je momentálně na 7. pozici celkový, se ziskem 104 bodů, stejně jako TTR Pates, takže
To je něco neuvěřitelného taky. Oba dva jezdci Mercedesu v proočkách mají po 104 bodech. A dělí si tak 6. a 7. pozici. Tak safety car nám stále bliká, takže v 26. kole ještě, nebo při nájezdu do 27. kola nám ještě do boxu nezajede. Ještě jedno kolo si odkroužíme za safety carem. Startovní pole se nám už pomalu, ale zcela jistě jede celé. Vidíme tam ještě jeden vůz, který dojíždí to startovní pole na té minimapce vpravo. Zatím se podíváme také na ty časové penalizace, kolik toho jednotliví jezdci nazbírali. No, Jirka Virota má dokonce drive-thru penalizaci, ale tu si teďka nemůže pod safety carem odpíkat. Takže vidíme Mr. Kubaj z VT Romeo po 3 vteřinách, Pates s Ludlem po 6 vteřinách, Kofidizard, Asha, Gianni, Eko Vyklepy po 3 vteřinách, Irso 6 vteřin, Honza 6 vteřin. Tak já se tak tady... jediný 3 jezdci ještě, který pokračují v závodě na médiích, jsou Mateo, Honza a Ondra. Jinak všichni jsou momentálně na té nejrychlejší měkký sadě, označením soft, červenou barvou. Ale Sky Leventix a Bobo mají softy starý pouze jenom jedno kolo. Tož je velká nevýhoda pro Tondisa a pro Kubajze. V tomhletom souboji, kdyby chtěli samozřejmě dostat na ty příčky nejvyšší. Tak já se teďka dívám do toho našeho dashboardu komentátorského a vidím, že Leventix má jeden warning a Bobo Games má 2 warningy, takže Bobo Games v těch svých snahách si bude muset dávat pozor. Teďka už vidíme upozornění od komisařů, že safety car zajede zpátky do boxu, takže opět budeme závodit při nájezdu do 28. kola. Leventix si tady kontroluje to startovní pole za sebou a čeká, než plápne na plyn. Tam je velká bouračka vzadu, ale tam Kofilizard končí. Tak a budeme tady možná mít znova safety car, caby. Tak zatím jenom žluté vlajky v třetím sektoru. Sky Leventix si pohlídal a nedal nejmenší šanci a bojuje se na 3. a 4. místě. No a hádejte, kdo to je. Mr. Kubaj Satondis. No a budou tam i nějaké další penalizace. Asha je v boxech. Vidím tady na dashboardu, že tam vyfasoval ještě 5. penalizací stop and go. Tak nevím, jenom maličko svítí, je tam safety car v režii ještě. Jasný, díky. No, jsem zvědavý, jestli Bobo dokáže teďka stíhat to tempo Leventixe, jestli se udrží v tom intervalu 1 vteřiny. DRS bylo právě teďka povoleno, ale nevím, jestli to bylo ještě před tou detekční zónou. Vypadá to, že ne, protože Bobo nemá otevřené zadní přítlačné křídlo a podívejte si na to, Leventix okamžitě si vzal nejrychlejší kolo závodu. Takže to je extra bod pro něj v tuto chvíli. Tak McLaren Leventix se letí jako z praku, jak se říká. Hned první kolo po restartu si nahnal 1 vteřinu na Boba. Ale tady pokračují souboje o 3., 4. pozici. Mr. Kubaj před Tondisem. A do toho souboje se zapojuje taky Vete. V prvním a druhém sektoru žluté vlajky, takže teď se kluci nemůžou předjíždět. Tam TTR Pates nám nějak zpomalil, já se na něj podívám, ano, TTR Pates tady jede v podstatě a má poškození přední přítlačný spoiler, bočnice taky, zadní křídlo, caby, tady se můžeme podívat, teď to není vidět a nevím teda, jestli to nějakým způsobem zmizlo, ale tam jsem viděl normálně, u koho? U Patese jsem viděl poškození jakoby zadního přítlačního spoileru z té televizní kamery. Tam vlastně měl vykouslý to DRS křidílko, ale teď to jaksi nemůžu vidět.
Já jsem se tam teďka na chviličku podíval a nic tam nevidím. Mm. Takže se vracím zpátky na souboj Mr. Kobayze, Tondise a Veteho, za ním ještě ne Romeo. Ty rozdíly jsou tam minimální, teďka tam někdo z vjezdu z boxu. Tuším, že to byl jezdec okolo zpět, to byl asi, nebo Áša, který tam měl asi... Áša tam měl ten stop and go penalizaci, takže tam pustil kluky před sebe. Skvělá práce. Aby tam zbytečně nepromluvil do toho souboje a neovlivnil tento souboj. Mateo nám skvěle bojuje se svým Alpinem na 10. pozici a jede si tak aspoň pro ten jeden bodík. My si nemáme bug, teď mi přijde, že v prvním sektoru nikdo neprojížděl a zablikala nám tam žlutá vlajka. Tak tady si soudruzi, Codemasters z nás asi a dělají legraci. Nebo to byl Pates, Pates skončil, caby. Pates svítí mi tam DNF a Pates skončil, tak to se omlouváme, toho jsem si nevšim. Ale Pates tam měl evidentně nějaký problém, prostě jel hodně pomalu, půl kola a asi odstavil svůj vůz. Ale tady se stále bojuje o třetí pozici. Tonda nedává Kubajzovi nic zadarmo. Ale samozřejmě Leventik si povodil už Bobovi, ale Bobo zároveň si povodil Kubajzovi, takže tyhle dva frajeři na prvních pozicích jsou relativně v pohodě a jedou si pro své maximum dnešní. Ale Kubajz má co dělat a za ním i Tonda, protože Tonda je teď v tom sandviči a musí se snažit jak útočit, tak si zároveň hlídat záda od Veteho. Mohli jsme tam teďka před malou chvíličko vidět, jak tam Vete najel opravdu hodně těsně za Mr. Kubayze. Nechybilo mnoho a mohlo tam dojít k nějakému kontaktu. Každopádně Tondis teďka bude moci otevřít své zadní přítlačné křídlo, stejně taky Vete, Romeo, takže tady to bude několikanásobný DRS. A pojďme se podívat. Vete je poměrně daleko, spíš to vypadá, že Tondis se bez problému dostane před Mr. Kubayze ještě do Senovo SIček. Je to tak, jo. Teď jsme tam viděli, že i Vete tam hodně rychle přijel ze zadu, ale maličko tam jel mimo závodní stopu do toho SIčka. Tondis už teďka jede tu defenzivní stopu a zvnějšku Vete opět kluci kolo bok po boku a tohle už jsme viděli dneska několikrát, takže to není překvapením. Oh. Tento souboj a Tondis tady opět na té horší, bych řekl, ze vnější stopy, ale drží se, takže... To jsou zase infarktovní momenty na závěr, protože tohle, co tady teďka předvádí Tonda s Kubayzem, tak to je vysoká škola. Neskutečný kolo na kolo, možná tam jsou i lehoučký kontakty. No já si myslím, že Mr. Kubayz je za mě dneska driver of the day, protože ty ostrý lokty, který tam má a jak brání tu pozici, nebo jak útočí... Jak jedou kluci bok po boku a samozřejmě i skvělá jízda od Tondise, to, že si tam to místo nechávají, nevytlačí se mimo tráť. Dlouho jsem nic takového neviděl, samozřejmě Bobo Leventix taky jezdí podobným způsobem, ale to, co tady dneska předvádí v pročkách Mr. Kubayz a Tondis, je něco neuvěřitelného. Podívejte se na to opět, se mnou SIčka, kluci vedle sebe, nechávají si tam to místo, netuknou se, nebo když už tak jenom byste tam možná tak jako list papíru, ale pozor, Vete tam přichází do toho souboje, podívejte se na to. No tak to Mr. Kubayz teďka ztratil dvě místa, dostal se před něj Tondis i Vete. Ale co by, podívej se, jak se tam to tři kola před koncem tady štosuje a tam se přitáhl i Romeo, i Ludlo, dokonce i Timo tam možná bude vykukovat nějak. Takže teďka Tondis ale docela na tomhle vydělal a Vete tekazil teďka Kubayzovi ten souboj s Tondisem, který trval v podstatě celý závod. Teďka Romeo tam byl trošku delší a tam dostává hodiny jeden z Mercedesů, to je Rom Ludlo. Tak bohužel Rom Ludlo vypadává z tohoto souboje. To nebyl Ludlo, ale ne. Irso, pardon. A máme tady safety card, aby tři kola dokonce, tak to je obrovská škoda teď. Teď nevím, jestli se to nedojede pod safety cardem dokonce. No já doufám, že ne, že... Že to Michael Masi ještě pustí teda, doufejme. Tak čete, co na to říkáte, tohle je něco neskutečného, co tady máme. No a vidíme, že jsme taky dosáhli tady na krásných 60 diváků na streamu, takže to je určitě super, moc děkujeme všem a pojďte tady s náma ještě vydržet, si užít tenhle ten závěr, který je opět nesmírně dramatický. My si můžeme aspoň na chviličku oddechnout a pojďme si zrekapitulovat
ten stav pořadí, jaké máme teď ve 34. kole, kdy je na trati safety car, dneska už druhý safety car, takže Sky Eleven Takes, Bobo, za ním na třetím místě Tondis, neskutečná jízda, myslím si, že teďka už tak nějak si může zase na chviličku, ale jenom na chviličku oddechnout, uvidíme, jestli safety car zajede zpátky do boxu, aspoň do toho posledního kola. Za ním na čtvrtém místě Vete. Já tady zapnu ještě na infografice, jak si kluci polepšili oproti dnešnímu startu. Na pátém místě Mr. Kubajs. Neskutečná jízda. Šestý Romeo. Také po delší době vidíme Romea na těch předních místech. Na sedmém místě Rom Ludlo. Osmý, Teter Timo. Devátý, Gianni. Vidíte se na to, o 9 míst si polepšil. Timo o 7 míst. Teter Mateo o 9 míst. Klepy, bohužel, o 4 místa si pohoršil a teďka dojíždí startovní pole. 12. Jirka Video. Teďka jsem viděl, tady jenom, že ti do toho skočím, že se Tondis s Bobem, se jim vyměnili pozice na chvíli, tak tam si na to taky určitě kluci musí dávat bacha. No a já jsem si nevšiml, že ten safety car už zajel rychle zpátky, tak to jsem nečekal, že to bude takhle rychle ten safety car zpátky. Závod je restartovaný a Bobo má jíka jedinečnou šanci ještě s tím něco udělat a dostat se na první pozici. Věřím, že Bobo je dost tvrdý závodník na to, aby to někde Leventixovi tam zkusil poslat na nějaký risk, ale uvidíme, jak to celý bude vypadat. Vete každopádně ztratil 2 místa, už je na 6. místě, takže Mr. Kobay se posunul dopředu a je zpátky za Tondisem. Takže uvidíme, jestli tenhle ten souboj zase bude pokračovat dál, já si myslím, že ano. Bobo je teďka v půl vteřiny, 6 desetinek, ale podle mě DRS teďka určitě ještě nebude povoleno, takže možná maximálně ze Slipstreamu, že by se přitáhnul na Leventix, ale to asi nevypadá. Leventix má obrovský pace, obrovský tempo. Dneska tady na Interlagosu jde vidět, že mu trať sedí. A v podstatě nezaváhal za celý závod. A pozor, teďka ještě máme žlutý vlajky a vidíme tam jeden z vozů Haas. To byl Honza nejspíš v problémech tam, ale pojďme se věnovat tomu, co se děje tady vepředu. Ale Bobo je ve 4 desetinách, Caby, tam by možná, když se udrží do těch 3 desetin na výjezd na cílovou rovinku a do té poslední DRS zóny, tak by jsme mohli vidět možná ten infarktovej závěr. Podívej se na to, jak se na brzdách dotahuje teďka Bobo. Takže by jsme možná mohli sledovat infarktovej závěr stejně jako v F1 Rookies. No já si myslím, že Sky Eleven Takes si tam teďka nabíjí tu baterku a Bobo podle mě nebude mít šanci na to se ani pomocí toho Slipstreamu dostat před Sky Eleven Takese. Už ho má nabitý na 60% a už teďka zapíná baterku a vypadá to, že Eleven Takes si úplně v klidu s přehledem dojíždí pro vítězství v velké ceně Brazílie. Je to tak, Bobo dojíždí na druhém místě, Tondis třetí, Mr. Kubajs, penalizace tam byly nějaké, ale nakonec na čtvrtém místě, Romeo páté místo, Vete šestý, Timo na 7. místě, Rom Ludlo na 8. místě, 9. Mateo, Gianni na 10. místě, Klepy 11. místo, Jirka Video, ten ještě teďka dojíždí do cíle na 12. místě, nevím, kolik měl Jirka penalizací, jestli se tam ještě nepropadne, ale asi ne. Ještě hodně zpomalil před cílovou páskou, dokonce zastavuje. Tak, Jirka Video 12. až a 13. Devir 14. Ondřej SVK na 15. místě a do cíle teďka dojíždí Honza. Bohužel závod nedokončili Irsel, Patés, Kofi Lizard a Hrubágo. Jinak Mateo si myslím, že bude driver of the day. Teď by nám to měla grafika ukázat. Ten získal 10 pozic. Asi nejvíc pozic, co kdo ze závodníků v dnešním závodě získal. Ano, tady to můžeme vidět. Bohužel je obrovská škoda, že nám do toho vstoupil ten safety car, si myslím, ke konci, protože ty souboje by tam pokračovaly a tady vidíme rovnou s telefonem, tady vidíme Leventixe rovnou s telefonem, jak si natočí nějaký, vyfotí nějaký selfiečko, jaký.
nastupních vítězů. A tam dvojce Bobo a Tondis na druhém a třetím místě. Dvojce z Aston Martinu. Ale viděli jsme rozhodně velmi zajímavý závodění. Dobrý závod. Interlagos. Zmiňoval jsem to i v Rookies. Když jsem dneska sdílel post na Facebook, na sociální sítě o tom, že se dneska jede tady v Brazílii, tak jsem tam jednoduše napsal, že Interlagos je okruh, na kterým jsou závody vždycky zajímavý a myslím, že obě kategorie nám to dneska potvrdili. Neměli jsme tady tak napínavé souboje na prvním a druhém místě, jako v Rookies, ale o zábavu bylo postaráno. Zařídili je Tondis s Mr. Kobajzem a další jezdci, Romeo, Vete, Timo, zkrátka bojovalo se všude, celou dobu jsme neustále museli honem rychle přepínat, abychom zachytili to dění na trati. Něco jsme nechytili, bohužel, samozřejmě tu kameru, kterou streamujeme, tak tady pouze ode mne, takže jakmile začne komentovat Lildog, tak já musím pak honem rychle přepínat, samozřejmě hodilo by se, kdybychom si to tady mohli jenom tak jako překlapávat, jako jsme měli kdysi v režii Káju a možná se k tomu zase dopracujeme. Každopádně my bychom se teďka přesunuli do našeho studia a určitě si pozveme někoho k nám i do komentátorského studia. Koho bys tam viděl, Lilogu? No, já bych tam určitě viděl Kubajze, Tondise bych viděl určitě. Ty sváděli v podstatě celý závod, ten souboj o tu třetí pozici. Nakonec to povedlo Tondovi, tak ty kluky bych určitě pozval. Můžeš je tam prosím tě pozvat, abych tady nemusel z Discordu tady určitě, se přeskakovat. Určitě, určitě, já jim to napíšu a jdou do čekárny. Takže Tonda. Mr. Kubajs. Tak já si jim píšu jim do chatu, caby, tak snad se nám co nejdřív dostaví do čekárny a můžeme si je tady vyspovídat, budu to sledovat. Určitě přátelé, neodcházejte, ještě si vyslechneme kluky, něco, nějak si to shrneme celkově. A pak se společně všichni rozloučíme kolem 10. hodiny. Tak ještě furt čekáme na kluky. Přetáhneš je potom sem k nám do studia, nebo mám jít do určitě tý... Určitě bych je přetáhl do studia, super, sem, super, to je jasný, super, akorát super. Čekám na ně... Jak sem dorazí, snad dorazí. Právu tam mají. Já tady na vedlejším monitoru radši nastavím ještě, aby měli přístup. Tak ono, když je tam přitáhnu, tak tam budou, ne? No, to by mělo fungovat taky, no. To by mělo fungovat no, taky. No, jasně. Já právě si je tady dáme do čekárny, ale Tondovi už jsem poslal pozvánku. Ještě zkusím Kubajzovi, kterýho ale bohužel já nemám asi v přátelích tady na Discordu. To samozřejmě taky musíme pořešit. Tak Tondy se v čekárně a Tondy se... Už jsem ho přesunul. Ano, je to tak. Tondy se už tady máme. Ještě Mr. Kubajs. Tak ale Tondis teď vypad. Tondis nám teď odešel, tak menší technický potíže, ale přátelé určitě nám... Tak, já už ho tam přetahuju, určitě nám vydržte, Tondis je zpátky teda. Zatím klidně možná, no i když bylo by dobrý, jsme tady měli oba dva kluky, Tondis ještě nám vydrž, čekáme na Kubajze.
Bohužel Kubajs nám nějak nereaguje. Tak ani Tom, no tak... Tom Dish taky nějak furt vypadává, připojí se a... No hele, tak já zkusím, Kubaj spíše já teď zkusím, něco, takže... Já zkusím přejít do té čekárny a... Tak jdem tam klidně, já ti tam zapnu kameru. Tak, jsem tady. Počkej, ale v té čekárně. Je v rozhovorech po závodech. Píše, že je Mr. Kubaj. Jo, tak jdem tak, tam, jdeme tam. Že mi ještě tam a Tonda tam taky dorazí. Takže už jsme snad na tom, v té správné roomce na Discordu. Takže vítám tady v pozávodním studiu mistr Kubajze, ahoj. Tak, já teď už trošku je... něco, ještě jednou, Kubaj, slyšíme se? Slyšíme se? Jo, já tě slyším, tvůj zvuk by měl jít i do streamu, takže... Všechno je podle mě cajk a ještě Tondis. Ahoj, Tondo. Čau. Čau, výborně. Tak, kluci, to, co jsme viděli dneska, to bylo něco neskutečného, minimálně z mýho pohledu. A myslím si, že tady se mohu souhlasit i Lil Dog a všichni tady na streamu to sledovali dnešní závod, protože to, co vy dva jste tam dneska předváděli, za mě dlouho jsem takovýhle pérový souboje neviděl, minimálně aspoň takhle to cítím já. Chtěl bych slyšet vaše první dojmy, jestli už jste si třeba i něco navzájem napsali, nebo jestli jste náhodou i při hře nebyli zároveň ve společném chatu, jestli jste si něco neříkali. Zkrátka vaše první dojmy a začal bych u tebe, Tondo. No, tak já jsem teda hnedka psal po tom, jak jsem dal, tak jsem hnedka teda napsal do chatu, že jako to bylo neuvěřitelný. Ale jako za mě to bylo fakt jako čistý, nechávali jsme se tam oba dva místo. Já jsem teda upřímně chtěl teda tlačit víc, chtěl jsem se teda držet toho Boba od začátku, ale to mi teda nevyšlo. Ale každopádně to bylo fakt jako super soubo a užil jsem se. Myslím si, že několik kol za sebou se to tam neustále opakovalo prostě, že buď prostě na té rovince se předjížděl ty, nebo na té druhé rovince zase nebo esíčkama. No, teď se zeptám Mr. Kubajze na jeho pocity. Musím ti říct, strašně jsem se to užíval, jako nehorázně. Pak jako skoro celý závod jsme se tam drželi, jak říkáš, na té jedné rovince předjížděl Tonda, na té druhé já potom v těch esíčkách, jako tohle jsou klidně a tě každý závod, já jsem se nehorázně užil. Tohle a tě každý závod, no tak to bychom si přáli samozřejmě taky, aby to bylo takhle každý závod. Dlouho jsme neměli vlastně i plný startovní pole. Zeptám se, strategii, měli jste ji dopředu úplně jasnou, nebo jste se ještě nějak těsně před závodem, jste to nějak upravovali? No, já jsem teda od začátku věděl, že chceme soft, ale byli jsme s Bobem na party, ten teda ještě váhal, co pojede, nakonec je teda to stejný, co Levent, ale já jsem viděl, že Patis šel na metky a tak jsem taky vzal teda metky, to jsem chtěl i původně. Já jsem to, co jsem chtěl, no. Šel jsem i v tom kole, jak jsem chtěl. Dělali jste nějaký strategický kroky v případě toho, když jste byli na nějaký tý DRS rovince, jestli jste jakoby nechtěli přidížet a chtěli byste, schovali jste si to přidíti až jakoby na tu druhou DRS rovinku, nebo prostě když to šlo, tak jste přidížili? No, já jsem nad tím přemýšlel, jak to udělám, když jsem si říkal, že přijedu na tý dlouhý rovince a že potom půjdu mít lepší třeba věc tý první zatáčka, že mu ujedu. To se teda úplně nestalo, mi to tam na začátku vůbec nesedělo, až teda
když jsem šel na ty softy, tak se mi to povedlo. Ale jako bylo to fakt neskutečný, chvilku jsem tam nechtěl, jakože jsem tam dával brzdu do té první zatáčky, abych měl to DRS-ko na tu druhou rovinku. Ale buď to bylo fakt jako kolo na kolo, že jsme tam měli snad jedno kolo, jsme tam měli i půlku kola vedle sebe, to jako, to bylo fakt neskutečný, dlouho jsem nikdy takhle jako nejel. No, ale bylo to fakt super. Jako ty jsi měl neskutečně ostrý lokty, já jsem prostě už si říkal, jasně, no, tak tady už je Tondy se před tebou, ale ty jsi prostě projevil neskutečného bojovního ducha a přestože se zdálo, že třeba do další zatáčky máš nejvýhodnější pozici, tak ses tam držel, Tondy si tam nechal místo, nic nikde nezavřel, vždycky nechal místo, to samý si pak udělal i ty, takže jako za mě to bylo prostě souboje par excellence, nevím, jestli se nám to nepodaří třeba dostat do nějakých, já nevím, replayů nebo highlightů, nebo snad i do nějakého intra, protože to, co jste tam opravdu vy dneska předváděli, tak to jsem dlouho neviděl a myslím si, že doufám, že se máme na co těšit do dalšího závodu, jestli ještě Vildoku se nechceš něco kluků zeptat. Mě zajímá to, že vám se tam do toho souboje podle mě někdy kolem 20. kola vložil ještě Vete. To jak jste vnímali, dokonce se vlastně Vete dostal i před Kubajze a na chvíli tě odsunul z toho boje Tondou, ale v podstatě si během jednoho, dvou kol hned zareagoval a Tondu si nenechal ujet. To musím si říct, že v tu chvíli mě Vete mě úplně překvapil. Najednou zjišel nic a říkám v pohodě, najednou jsi tam byl. Já jsem si říkal, kde se tam vzal. Tak jako snažil jsem se, že ho prostě ho držet a prostě ho předejít za každou cenu, ale to se naštěstí podařilo, že jsem se mohl držet furt za Tondu. No... teďka ještě zmáš názor, jak to, že dneska Levent byl v podstatě bezkonkurenční, je vyloženě, Tonda by to určitě mohl vědět, je to trať, která mu vyloženě sedí Interlagos, nebo nějak víc trénoval než standardně? No, jednak to je jeho hodně oblíbená trať, což je i moje, a jednak taky jako fakt hodně trénoval, podle mě takových 200 kol, to je mě určitě jako minimálně odtrénovaných, takže... Fakt to jsme říkali i s Bobem, že tady ta trať, že to je fakt hodně těžké o tady porazit. Ok. Příští týden Albert Park. Jak se těšíte? Kubajzi, jak se těšíš na Austrálii? Která v podstatě jsme zvyklí, že se vždycky jezdí jako první závod. To se ale mění. Takže Albert Park příští týden v neděli. Jak to vidíte? Jo, jako... Nevím, no, mě v minulých F1čkách moc neseděl Albert Park, takže jako jsem zvědavý, jak to pojede teď, no, ale nevím, no, uvidím. Jako mám takový smíšený pocity, zároveň se mi tam chce, zároveň ne. To takový pade na pade. To Tonda. No, já se na to těším hodně, protože minulý rok mi to teda nevyšlo, tam se vydržel jednu zatáčku, takže i ten rok bych si to chtěl vynahradit a hodně se na to těším, je to... Přesně teda, která mi sedí, jsou tam prostě rychlý zatáčky, žádný technický části, takže se na to hodně těším. Ok, super, no já asi už nemám nic, na co bych se kluků zeptal, Caby. No já ještě doplním, co jsem říkal už při streamu, že v podstatě u některých tratích se říká, že moc předjíždění míst tady není, že v podstatě jenom nějaký DRS rovinky a podobně, ale vy jste dneska jasně ukázali, že když prostě jestli soupeři mají k sobě respekt na té trati, nechají si tam to místo, zbytečně třeba někde něco nezavírají, neblokujou, tak se dá přidížet i někde jinde a to vy jste dneska ukázali úplně prostě dokonale. Takže je to skvělá pozvánka na další streamy. Za týden už se jede teda v Albert Parku. Ještě se zeptám, já jsem včera celkem neplánovaně streamoval ty volné tréninky. Líbí se vám to, že takhle i ty volné tréninky, když prostě si tady najdeme čas, že odstreamujeme, že vysíláme, co na to říkáte? Tak za mě to určitě super, no. Ty tréninky jsou trošku jiný. Každý tam zkušíme něco jinačího, jak strategii, tak setup, takže za mě to je fajn. Aby jsme nesklouzli ještě k tomu, když se do toho také vložím, že budeme dávat kvaldu na sobotu. To by možná bylo celkem zajímavý, no. No, co byste na to říkali, kluci, kdyby byla kvalda prostě v sobotu a la televizní formát?
No, neumím si to úplně představit, no. Asi by to ale nějak... já jako klidně... A klidně jsem pro, jako. Bylo by to zajímavý docela. Mm-hmm. Mě by to možná nevadilo. Jasně, no. No, bude to asi hodně těžký, samozřejmě, ne každý ten čas si v tu sobotu najde. Takže si myslím, že bychom tak jako udělali takovou docela malou revoluci, kdybychom něco takového chtěli zavíst v rámci prostě tady té e-sportingové scény. Asi to od toho upustíme, možná dobrý nápad, ale asi by se těžko realizoval, že bychom takhle jako těch 20 jezdců přinutili k tomu, aby i v sobotu si našli čas a odjeli tu kvalifikaci, aby jsme jim vám ji tady zprostředkovali, no. Je to tak, je to náročný časově jak pro ty jezdce, tak v podstatě i pro nás, pro ty, kdo by to měl streamovat. Ale samozřejmě nikdy neříkej nikdy. Je to rozhodně zajímavá myšlenka, která tady snad ještě neproběhla za těch 6 let, co tady TTRko děláme, ale možná, když tak začneme, když bylo by dobrý, kdyby na ty streamované tréninky, vlastně na ty volné tréninky v ty soboty, když se nám to povede, třeba to nebude úplně pravidelný, ale když se nám to povede postreamovat aspoň nějakou část, kdyby těch kluků na ty hromadné tréninky chodilo co nejvíc samozřejmě, aby jsme si to mohli už den předem nějak nakoukat, jak by to cca mohlo vypadat prostě a to. Takže jo, za mě určitě to špatný není. Bobo tady píše, zas by se to zkrátilo v neděli. To nevím. Mm. No, to nás zkrátilo, jel by se jenom závod v podstatě. Jel by se jenom závod, no. A ten bychom mohli jít na 100%. Takže by se to vlastně neskrátilo. Nebo takhle, ta kvalifikace vlastně by se nahradila zase dílkou toho závodu, no. Mm, nebo minimálně v rámci té sezóny tam střihnout, třeba jako... Něco takovýhleho, no. Jakoby jo, no. Třeba 3-4 závody střihnout jakoby se 100% dílkou, no. Třeba jen každý pátý závod, nebo něco takový. To už tady bylo 2 roky zpátky, myslím. Jo. No, že jsme jeli 2 nebo 3 závody v sezóně na 100%. Dokonce právě Melbourne, myslím, že vycházelo, že tam jel 100% závod a to musím říct, že už bylo celkem náročný. Já, když jsem ten závod dojel, přišlo mi, že mi normálně svítěj v oči. Že mám úplně vysušený v oči normálně, protože tahle hra vyžaduje extra koncentraci, mi přijde. A kor na této úrovni. Takže jako vody 100% závod. Je to docela fuška, dá se to samozřejmě, ale rozhodně máme na čem přemýšlet určitě. Tak jo, kluci, já vám moc děkuju, že jste dorazili do studia. Díky moc za to, co jste tam dneska předváděli. Bylo to něco neskutečného. Když budete mít chvilku, tak si určitě najděte čas a podívejte se na záznam, jak jste bojovali. Asi od začátku do konce. Jo. Myslím si, že na kamerách jste byli poměrně často, takže bude se určitě na co dívat. No a já samozřejmě děkuju všem, co se na nás dívali dneska, na všechny nový diváky, který jsme dneska získali. Když bych to tady měl tak nějak vyjmenovat během těch proček, tak tady vidím dokonce Radek Rysap na TTRku, Tomko92, SK Vizi, Tom Winter, Oliveros Bros a Maty91CZ. Všem díky moc za vaši podporu. Děkujeme všem našim věrným divákům, kteří si v ten prime time našli čas a zapnuli si Time to Race. A my už vás jenom musíme pozvat na další stream, který by měl být ve středu NHL-ko. Je to tak. Ve středu se hraje NHL-ko, TTR Hockey League. Začínáme tady okolo nějaký 20. hodiny. Ono nejde to nikdy naplánovat úplně přesně, protože záleží, jak se kluby společně domluvějí. Ale rozhodně bychom se měli ve středu dostat zase k dvojzápasu. Myslím, že by tam mělo být nějaký 7., 8. kolo už. Takže uvidíme se ve středu rozhodně se mnou, nevím, jestli Caby si to dá taky, nebo tady bude Kléma. Rozhodně zítra se ještě jedou taky F1 Beginners, ještě naše třetí třída F1ček v podstatě. Tam stream nejspíš nebude, když určitě by Brazílie za to stála, si myslím. Uvidíme, jestli se nějak domluvíme, ale je to trošku náročný technicky ostreamovat i to pondělí. Takže s tím uvidíme, jak to bude vypadat. No a samozřejmě středa, jak říkal Caby, TTR Hockey League, čtvrtek,
potom TTR Godlike GT3 šampionát v iRacingu, rozhodně super záležitost, takže určitě taky doražte, tam se pojede na Daytoně, takže na půl ovál, na půl trať, taky bude určitě zajímavý závodění, takže bude mě asi všechno takhle, Caby, ty se určitě taky samozřejmě, je to tvůj stream, já jsem tady jenom jako host dneska, takže ale... si ho řádně ukonči a já díky moc těm, co tady byli, co sledovali, Caby, díky tobě a myslím si, že od nás je to tak nějak všechno už dneska. Je to tak. Díky moc všem, co jste dorazili, díky Ludvigu za spolukomentování a těšíme se na vás. Když to vyjde, tak bychom ostreamovali tedy i ten zítřejší závod Beginners. Každopádně 100% by to mělo být to NHL-ko, ve čtvrtek iRacing. Takže hezký zbytek nedělního večera, mějte se krásně a těšíme se na vás opět příště.